Tak ahoj, řekneme si něco k dalšímu stroji, co tu máme. Jsou to v podstatě pákový ramena. Je to takový poses trošku v leže, takže lidi to hrozně rádi benchou, ale pak si řekneme, co tam dělají špatně. Zase je to cvik, kde primárně tlakovej cvičím ramena, protože tlačím nad hlavu, ale je tam i trošičku triceps, trošku horní část prsního svalu, ale to jako u každých cviků je to komplexní. Lavička se nastavuje tak, že zase na jedné straně nedlehčím a můžu posouvat kam chci, zacvaknu. Tady jenom dát pozor, spousta lidí si sedá na tu lavičku a chytá se za ní a tím si to stahujou dolů zase, že jim to pak padá. Takže když si sedám na lavičku, jenom si sedám na lavičku. Kotouče se nakládají tady na tyhle ty trny. Cvičící jsem naházen kotouče. A když tu takhle hezky ležím, tak většina lidí má tendenci do těch pak tlačit takhle, jako bych chtěl benchovat. A ten pohyb je směrem nahoru. Takže já chytnu ty madla, vytlačím lokty dopředu a s výdechem tlačím nahoru. Nádech, výdech. Nádech, výdech.